Ahoj všichni, vítám vás na našem kanále. Dneska se podíváme na tohle služební pouzdro od společnosti Sitek. Pojďme na to. Sitek nebo Sitak, nevím, jestli to vyslovuji správně, nicméně jedná se o čínskou společnost, která není na trhu až tak dlouho. Mají vlastní vývoj, vlastní výzkum, používají vlastní technologie a patenty, což se nedá říct úplně o všech čínských společnostech. Tam v tom případě je to takhle, to znamená mají vlastní tým, který se stará a který vlastně vyvíjí ta pouzdra a snaží se to mít co nejlepší. Podíváme se na to pouzdro, co se týče mechanismu, podíváme se na tu sponu, která nám to drží na opasku, řekneme si nějaký základní informace a podíváme se, jak to pouzdro vlastně funguje v praxi. Jako hlavní materiál je zde použitý military grade polymer, to znamená umělá hmota. Je to opravdu pěkný polymer, na omak velice příjemný, je tvrdý, není to žádný bláto, který by se vám ohejbalo, což je velice důležitý, jelikož se jedná o samosvorný pouzdro. Takže to pouzdro, vlastně ta zbraň v tom pouzdře nám drží pomocí toho, že to pouzdro ho svídá. Začneme u toho mechanismu, nebo u této spony, která nám vlastně drží pouzdro na opasku. Máme zde krásně vytvarovaný do takového malého oblouku, díky tomu to krásně kopíruje linie těla. Samozřejmě zadní část je vycvakávací, pomocí ní se potom vlastně to pouzdro umísťuje na opasek. To znamená, mám nějaký opasek, vezmu to pouzdro, hezky to zacvaknu, krásně nám to drží, nikam to necestuje. To, že to nikam necestuje, je především z důvodu vlastně té zadní části. Určitě vidíte, že je to tady takový trošku propadlý, právě tohle nám krásně tlačí na ten opasek a to pouzdro to fixuje na svém místě. Co se týče velikosti opasku, můžete mít 45, 30, zkrátka různě velký opasek. V tomhle případě zde máme takovouhle vložku, to je vlastně takový spodní mantinel, spodní bariéra, která nám určuje výšku toho opasku. Tady je velice jednoduše vyjmout a následně vlastně dát na nějakou jinou z těch tří úrovní. Díky tomu si můžete upravit tu sponu krásně podle toho opasku, který momentálně máte a nemusíte se bát, že by vám nějakým způsobem neseděla. Další výhoda té spony je, že se dá nastavit vůči tomu pouzdru, respektive to pouzdro vůči té sponě vlastně ten náklon. Tady vidíte, že máme 3 různé pozice, díky tomu můžeme to pouzdro naklánět na jednu nebo na druhou stranu podle toho, jak vám to vyhovuje při tom tasení. Spolu s pouzdrem dostanete i sadu imbusů, který právě použijete například na uvolnění toho pouzdra a nějaký přesměrování nebo to malé naklonění. Zároveň, a co se mi hrozně líbí, tohle pouzdro jde umístit i na jiné platformy. To znamená, buď to tady můžete mít tu opaskovou sponu, stejně tak to můžete dát na stehenní platformu, stejně tak to můžete dát i na podpažní pouzdro. Určitě pak udělám ještě kompletně celý video vlastně na ten mechanismus, na ten ekosystém, abyste viděli, kde všude se dají ta pouzdra používat. Těch pouzdr je spousta, těch mechanismů a platform vlastně v tom ekosystému je taky spousta, takže se na to určitě podíváme. Pojďme se přesunout k té hlavní části, což je už to samotný pouzdro. Samotný pouzdro spolíhá na ten kloboučkový mechanismus, otevíraný pomocí pojistky. Co se týče toho spouštěcího mechanismu, který nám vlastně otevírá ten klobouček, i ten je zajištěný takovou malou pojistkou. Jak vidíme, momentálně je to odjištěný, to znamená, že když zmáčknu tohle tlačítko tady nahoře, tak se mi klobouček spustí dolů. V opačném případě, kdy to mám zajištěný, tak to můžu mačkat jak chci a ten klobouček se mi nikdy dolů nespustí. Takže taková pojistka na pojistku velice dobře řešený. Co se týče tohle z toho stylu pouzder, jsou to jasně služební pouzdra, která používají například vojáci, policisté. Předpokládá se, že jdete někde v terénu a tu zbraň potřebujete mít co nejvíc zajištěnou. Nechcete, aby přišel nějaký civil, nějaký pachatel, zkrátka vám vytrhnul tu zbraň, kdyby to bylo například jenom samosvorný pouzdro a někam vám s ním odběhl nebo vás s ní ohrožoval. Takže právě pro ten případ je zde ten kloboučkový mechanismus, který funguje báječně. Mám tady samozřejmě i pistoli. Momentálně tohle pouzdro je na Glock 17 a podobné modely, takže do toho dáte i Glock v ráži 40, Smith & Wesson anebo 357 SIG. Pistole do toho krásně zapadne. Jak jsem říkal, samosvorný mechanismus. Překlopíte klobouček. V tomto případě je pistole krásně zajištěná. Potom můžeme ještě přepnout pojistku do horní polohy, takže nám vlastně ten klobouček nikam nevyskočí a zbraně krásně zajištěná v tomto stavu. V případě nouze nebo potřeby pak jenom velice jednoduše odjistíte pojistku směrem dolů, že krásně to vlastně jde ve směru té ruky, že když vlastně jdete pro tu zbraň, krásně si palcem odepnete pojistku a
zmáčknete ten spouštěcí mechanismus, který vám otevře ten klobouček. V tomto případě není zbraň odištěná, není úplně snadno vyjmutelná, je to právě kvůli tomu, aby tam stále dobře držela. Musíte překonat odpor toho samosvorného pouzdra a pistoli vytáhnout ven. Opravdu velice hezky řešený. Samozřejmě můžete si i regulovat tuhost toho pouzdra, tedy to sevření, opět pomocí imbusů, které dostanete v sadě s tím pouzdrem. Říkal jsem si, že sice je fajn, když uvidíte, jak to pouzdro vypadá a jak vlastně tam ta zbraň do toho hezky zapadne, nicméně určitě je potřeba vidět i, jak to funguje v praxi, vlastně to tasení a to olištění té zbraně. Pojďme se na to podívat. Chtěl bych ještě, abyste to viděli takhle pěkně na kompletně celém tom těle, jak to vypadá. Zkrátka je to opravdu velký služební pouzdro. Jak jsem říkal, slouží ideálně například pro policisty nebo pro armádu, jakož v tom případě je naprosto jasný a očividný, že u sebe mám zbraň, to už ničím nezamaskuju, maximálně, že už nějaký dlouhý kožený kabát, ale nejsme v žádném akčním filmu, takže takhle to pouzdro vypadá. Ten mechanismus je pak velice snadný, jak jsem říkal. Tam, kam mi jde palec, tam mám vlastně všechny ovládací prvky tohohle z toho pouzdra. To znamená, že v okamžiku, kdy potřebuji řešit nějakou situaci, jenom sáhnu dolů, ruka mi sjede přímo na pojistku toho uvolňovače, uvolním pojistku, stisknu uvolňovač, vyskočíme ten klobouček pěkně dopředu. V tuhle chvíli jsem schopný tasit zbraň, jak říkám, musím trošku překonat tu sílu toho samosvorného pouzdra. Tasím zbraň, pěkný plnohodnotný úchop a mohu už řešit nějakou situaci, která vyvstala. Zpátky vrátím, v tuto chvíli nemusím zajišťovat zpátky kloboučkem, protože mi hezky drží to pouzdro tím samosevřením, mohu něco řešit, zkrátka pouzdro a zbraň jsou připravené, v okamžiku, kdy jsem dořešil, jenom zpátky zacvaknu, po případě zajistím a můžu zase zpátky do takového toho klidného módu. Ještě jednou ukážu, začne se řešit nějaká situace, odišťuju, otevírám, tasím, vracím zpátky, zajišťuju. Přesně tak, jak to doktor chtěl. Jak je vidět, služební pouzdro level 3 od společnosti Sitek je opravdu velice dobře konstruovaný, zároveň ta cenovka na tom je opravdu úžasná, takže to není žádný zbytečně předražený pouzdro, ale poměr, kvalita, výkon zkrátka velice dobře vystižený. Samozřejmě pouzdro nabízíme i na ostatní typy zbraní, nejedná se jenom o pouzdro na Glocky, ale samozřejmě pokud máte čízu, Siga, cokoliv dalšího, tak to pouzdro tam najdete. Dokonce některé modely mají podporu i ukazovákové pojistky, to znamená kombinace právě tohle z toho kloboučku a ukazovákové pojistky, také velice dobře nakombinovaný. Určitě se na to podívejte. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, máte nějaké otázky, nechte mi je dole v komentářích, určitě na to odpovím. Zároveň nás nezapomeňte odebírat, sledovat a zůstat s námi v kontaktu, aby vám takováhle videa už neutekla. Já vám děkuji za pozornost ještě jednou, vy jste skvělí, jsem rád, že jste to vydrželi až do konce a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže se mějte pěkně a dávejte na sebe pozor tam venku. Ahoj.